Děkuji za slovo, děkuji za možnost oslovit vás tady z pohledu asociace, která zastupuje, a já se přepnu na další slide, která zastupuje zájmy podniků provozujících železniční dopravu i manažerů infrastruktury vůči politikům, vůči těm, kteří tvoří legislativu Evropské unie, to znamená především vůči Evropské komisi, která je navrhovatelem všech regulačních ustanovení, potom Evropský parlament, který to projednává, samozřejmě rada, která to potom v rámci trialogu s těmi dvěma předcházejícími institucemi schvaluje. My máme tuto úlohu od roku 1988, kdy se vlastně začaly tvořit první regulační opatření v rámci Evropské unie, nebo tehdy ještě Evropského společenství, protože do té doby vlastně veškerá regulace železniční dopravy byla na národní úrovni. No a od té doby, pochopitelně, jak všichni vědí, jsme prošli řadou různých balíčků, které změnily rámec železnice, a to velmi zásadně, otevřeli trh železnice. No a to, čím bych si chtěl zabývat, je, jaká je role železničních podniků jako takových a jaký je potřeba byl příspěvek taky státních institucí, protože bez nich železnice skutečně nemůže vykonávat tu svoji roli jako integrátor mobility v rámci jednotlivých zemí EU a v rámci EU jako takové. Takže my jsme tou anténou, nebo tím hlasem, jak my říkáme, našich členů, včetně ZSSK, ZSSK Cargo a ŽSR v Bruselu. Pár faktů, protože vždycky je dobré začínat tím, kde si jak stojíme, a pokud vezmu Slovensko v rámci, nebo z toho pohledu sousedních zemí, tak tady se můžete sami podívat. Já jsem začal nákladní dopravou, ten zbytek bude potom osobní především, ale i tak je dobré vidět, kam jsme se dostali. V nákladní dopravě, a tady je zjevný pokles, to je ta nejtlustší čára, oproti tomu, když vezmu to východisko z roku 1995, kde objemy nákladní dopravy na Slovensku byly srovnatelné s Rakouskem, tak zatímco tady to spadlo velmi výrazně, tak v Rakousku ten objem nákladních doprav stoupl o 60%. A to samozřejmě musí mít nějaký důvod. A dá se říct, že v Rakousku to má samozřejmě velice dobrý důvod, já se to budu věnovat potom i dále. A nakonec to bylo tady řečené i pány ze Švýcarska, ze Španělska. Je to především financování infrastruktury. A jak říkám, to půjde i nadále. Jsou tam další komponenty, pochopitelně, ale ten pohled na to, jakým je infrastruktura zafinancovaná, ten v tom hraje velice významnou roli. Trošičku lepší situace je z hlediska osobní dopravy, kde došlo k poklesu mezi lety 95 a 2005. To, co bylo předtím, to ani se nezahrnuje, protože tam byly vlastně poměrně velké rozdíly mezi roky 85 a 95, ale řekněme, od roku 95 došlo k poklesu do roku 2005 a od té doby je nárůst. Ale zase, a to jenom pro porovnání, to Rakousko nám roste podstatně rychleji a zase je potřeba se zamýšlet, proč asi a proč v Rakousku ta mobilita, jak v nákladní dopravě, tak v dopravě osobní je postavena na železnici. A to zcela významně, a to v rámci Evropy opravdu unikátně, protože Rakousko spolu se Švýcarskem má největší procentuální podíl na přepravě nákladů i osob v rámci celé Evropy. To první, co je potřeba vždycky udělat, a to se tím nějak v našich představách o tom, co železnice musí zvládnout, je pochopitelně inovace té železnice jako takové zevnitř. To znamená, my nikdy neříkáme, že veškeré úsilí musí být směřováno to, jak tlačit politiky k tomu, aby jednali oni. Vždycky je potřeba začít z vlastní strany, takže co je potřeba udělat, a to jsme zpátky u té osobní dopravy, pochopitelně masivně inovovat. Tady každý může namítnout, no to jde inovovat, pokud jsou na to prostředky. To jsme si samozřejmě zcela vědomi, to je opravdu zase související s tím financováním. Nicméně řešení a digitalizace systému železnice, to je potřeba zajistit zevnitř. To znamená našimi vlastními experty, odborníky, stratégy, tak abychom se dostali k těm opatřením v tom modrém boxu, abychom mohli nabídnout v rámci integrované mobility opravdu řešení pro cestujících přes všechny módy, abychom měli integrovaný ticketingový systém nebo through ticketing systém a plánování cesty přes všechny módy, to znamená, abychom neustrnuli v tom, co je schopná nabídnout železnice. To, co je pozitivní, je pořád, že můžeme, a to je v rámci celé Evropy, to znamená, to se netýká pouze Slovenska na té pravé straně,
83% Evropanů žije ve vzdálenosti maximálně 30 minut od nejbližší železniční stanice nebo zastávky. Tím se nemyslí pochopitelně pouze docházková vzdálenost, tím se myslí tak, že tam dojedeme autem nebo na bicyklu. Nicméně to je poměrně výrazný aspekt toho, že pokud budeme chtít integrovat železnici a vidět železnici jako podstatný systém pro mobilitu, tak ty předpoklady k tomu máme. Jenom zatím nejsou naplňovány a jsme v podstatě hodně daleko od toho, co nám Bílá kniha dopravy, která byla publikována v roce 2011 a je stále tím základním dokumentem i po revizi nynější komise, který by měl vlastně nastěňovat to, kde by železniční doprava být, tak my jsme stále od toho poměrně daleko a neblížíme se k těm cílům toho, co, jak říkám, by měla ta železnice poskytovat. Takže vnitřně musíme udělat to, co je tady. A já jsem říkal ale, že se budu zabývat taky do značné míry tím, co očekáváme od politiku na národní úrovni. Protože po těch čtyřech balíčcích se nám celý ten železniční systém kompletně přetvořil. A přetvořil se nám způsobem, který je vidět na tom obrázku, kde byla učiněna zásadní rozhodnutí pro nejenom otevření trhu, rozdělení infrastruktury od dopravců, ale objevil se nám tady velmi významný komponent, a to je konkurence v té intermodální dopravě. A ve všech těch čtyřech oblastech, které jsou tady nastíněny, to znamená financování infrastruktury, způsob, jakým je zajištěno otevření trhu, způsob, jakým jsou garantovány kontrakty ve veřejném zájmu a způsob, jakým jsou narovnány podmínky pro konkurenceschopnost železnice vůči silnici, to všechno je v odpovědnosti národních vlád, poté, co samozřejmě ty jednotlivé části balíčku jsou potřebným způsobem transponovány a implementovány do národní legislativy. Nikdo asi nespochybní, že to, co se v Bruselu vlastně upeče, když to tak řeknu jednoduše, je potřeba implementovat správným způsobem transponovat správným způsobem do národní legislativy, ale důležité je to taky uplatňovat. A to jsme v tom momentě, kdy je potřebné říct, že v řadě států Evropské unie ta implementace jako taková pokulhává a důsledkem té nedobré implementace je to, že evropská železnice není jednotné kvality a že máme podstatné rozdíly mezi úrovní železnice především ve státech západní Evropy a Evropy východní. To první, a to bylo i na tom obrázku, je opravdu zase zpátky to financování. A to je skutečně podstatné. Pokud totiž se podíváme tady na tohleto, já jsem to připravil vlastně až na poslední chvíli, protože podobnou prezentaci budu mít pro slovinské zastoupení v Bruselu za 2 týdny, tak je tady jiný obrázek trošičku, jsou tady železnice bulharské, české, maďarské, slovenské a slovinské. Ale to, co je tady alarmující, je potřeba se na to dívat tak, že čáry stejné barvy patří jednomu státu, plná čára je investice do silnice, tečkovaná čára investice do železnice. Když se na to podíváte, tak ne, že by to bylo nějaký úžasný obrázek i v těch ostatních zemích, ale vyloženě nedobré je, že na straně Slovenska, to je ta zelená linka, tak silnice dostává 9x až 10x více než silnice. Silnice dostává 10x více než železnice, tak to řeknu. Tady máme silnici, tady máme železnici. To je nejpropastnější rozdíl ze všech těch zemí, které na tom obrázku jsou. A není to rozdíl v jednom roce, ale zase, když se podíváme, je to v horizontu 2006 a 2015, tak já bych přímo řekl, to je to vyjádření, které užíváme my, když se bavíme z politiky, to je alarmující rozdíl, protože pochopitelně v takovém rozdílu, když to vezmu z toho, co ta železnice má dodávat svým zákazníkům, tak v podstatě nemůže, protože nemá po čem jezdit. Zcela natvrdo a na rovinu. Takže tady je něco nedobré a proto je potřeba se tím nějak zabývat. Samozřejmě první věc je, a to je naše úloha v Bruselu, protože, jak jsem říkal, my lobujeme v zájmu biznisu našich členů, je postarat se o to, aby víceletý finanční rámec nám zajišťoval robustní fondy pro financování infrastruktury nebo železničního systému jako takového v rámci dopravy. A o to se snažíme teď v tom, co nám přijde po roce 2020, protože další finanční rámec bude 2021 až 2027. A víme, že musíme mít rezervy v tom financování takové, aby nám dovolili až 1,5
triliónu euro zafinancovať do roku 2030 a 2050. Tady se ovšem dostáváme k tomu, že to nebude tak jednoduché, protože potřebujeme podporu všech. My jsme proto zpracovali takovýhle dokument, který vám potom tady můžeme nechat několika kopií, který ukazuje, co je potřeba, aby do železnice, nebo do dopravy a do železnice nateklo. A samozřejmě, co je potřeba, aby jednotliví představitelé členských států potom v rámci jednání o víceletém finančním rámci podpořili. Proto jsem rád, že spolu můžeme mluvit dneska tady, protože bude i na vás, i na slovenské straně, aby poté, co v květnu, znamená v máji tohoto roku, Evropská komise připravila ten rámec toho MFF, tak aby šla podpora dopravě v rámci tady tohoto. A že ty potřeby jsou veliké, o tom netřeba pochybovat, a že se nedá spoléhat, tak jako jsou nějaké iluze o tom, že se všechno dá zafinancovat pomocí PPP projektu, tak zvlášť u železnice pochopitelně to fungovat nebude. Takže pokud do toho nebudeme mít přímé financování, tak nám ta železnice nepůjde tam, kam by měla. No ale to pochopitelně není všechno, protože něco se dodá do toho alokovat ze strany fondu Evropské unie, ale to, co nám chybí, a to chybí v prvé řadě, a to je i případ toho, co jsme viděli ze strany Slovenska, je financování v rámci národního rozpočtu. A to katastrofálně, bych řekl. Tady ten poměr zobrazuje poměr vlastně financování silnice železnice v té modré čáře starých členských států, když to tak řeknu, červenou čáru ten nový. A jestliže jsme v roce 1998 začínali na zhruba stejném poměru, to znamená, šlo nějakých 30% do železnice a do silnice v obou těch částech Evropy, tak od té doby vidíme pokles financování, v rámci financování železnice v střední a východní Evropě a posílení financování železnice v rámci zemí východní Evropy. K čemu to vede? To si myslím, že je úplně každému jasné. My namísto toho, abychom Evropu propojovali, tak máme čím dál tím větší rozdíly v kvalitě železnice východ-západ. Už jenom tady díky tomuto. A já myslím, že kdo cestuje železnicí a kdo přechází tu hranici nějakým častým způsobem, tak to vidí, že ten rozdíl je prostě čím dál tím větší. A není to jenom o investic do vysokých rychlostí, ale obecně prostě i v té konvenční dopravě ten propad je čím dál tím rozsáhlejší. Takže to, co je potřeba opravdu napravit, je nejenom čekat na peníze, které přitečou z EU, protože těch může být dohromady v těch potřebách zhruba do 5-10%, ale skutečně alokovat národní prostředky do rozvoje železniční infrastruktury, abychom se dočkali toho, že tady ty rozdíly se nám budou snižovat a ne zvyšovat, jak říkám, jak je tomu doposud. A to je, bez toho ta železnice nikdy nebude fungovat, pokud se nedostaneme tam, kde musíme být tady v rámci železniční infrastruktury. Takže to byl bod jedna. Bod dva, když už budeme mít infrastrukturu hotovou, tak se můžeme zabývat tím, jakým způsobem nastavit režim v otevření trhu osobní železnice, nebo železnice osobní dopravy. Tady je obrázek, který ukazuje přes všechny státy Evropské unie poměr služeb, které jsou kontrahovány kompetentními autoritami, buď na státní úrovni, nebo regiony, a servisy, které jsou v komerčním provozu. Tady možná ten obrázek je trošičku zkreslený, protože on je to 2016 ještě, to znamená, bral v úvahu služby, které byly provozovány v tom komerčním provozu firmou RegioJet, která mezi tím z linky Bratislava Košice odešla. Nicméně zhruba 10% v tom roku 2016 teda bylo provozováno na komerční bázi. To není, že by bylo něco špatně, to je jenom prostě obrázek, který ukazuje, jak to různým způsobem funguje. Když se podíváte na Španělsko, tak tam vidíte, že tam je to zhruba půl na půl. Švýcarsko jako země, která není člen Evropské unie, na obrázku pochopitelně není, ale tam by to bylo 100% pod kontraktem. Jak to vypadá v jednotlivých zemích, což je možná zajímavý obrázek k tomu, pochopit lépe ten mix. Já bych začal tady těmhle těma, protože to jsou opravdu země, tady jste zobrazený mapa jenom Itálie, ale platí to pro Německo a Francii taktéž. Tam prakticky platí, že veškeré servisy nebo veškeré služby v dálkové dopravě jsou na komerční bázi a pouze služby regionální jsou v rámci kontraktu ve veřejném zájmu. Zcela opačně, a to je opravdu velký kontrast, je Velká Británie nebo Spojené království, když tady to platí opravdu jenom pro Velkou Británii,
kde veškeré servisy s opravdu malými výjimkami jsou všechny pod kontraktem. A z jednoho velmi dobrého důvodu, to není proto, že by se komerční servis tam nemohl uplatnit, ale existuje tam velký rozdíl v zájmu cestujících v oblasti Velkého Londýna na jedné straně a Manchesteru, Birminghamu a na druhé straně třeba v oblasti Skotska. To znamená proto, aby ten systém celý nevyžadoval zvláštní financování ze strany daňových poplatníků, tak jsou tam utvořeny vlastně celkem velké klastry těch kontraktů, které zajišťují, že to kofinancování toho kontraktu ze strany státu nebo kompetentních autorit je velmi malé, anebo dokonce, že ty společnosti přispívají zpátky tím, že mají velký zájem cestujících do rozpočtu, který platí potom, ze kterého se platí potom například i požadavky infrastruktury. O Slovensku jsem se bavil v rámci Rumunska, zase země, která není až tak daleko, tak je všecko v rámci kontraktu, kromě nějakých turistických vlaků. Teď jakým způsobem jsou ty kontrakty, když se bavíme o kontraktech zadávány, zhora vezmu Rumunsko, prakticky všecko jde přímým zadáním, i když je tam více společností, nebo donedávna bylo, protože jedna nám vypadla v nedávné době, tak i privátní společnosti dostávali ten kontrakt přímým zadáním. Je to něco, co tady bylo zmíněno, že může fungovat i nadále, protože vlastně i po změně regulace v rámci čtvrtého balíčku, ještě po dobu několika let, lze prodloužit nebo dát novou smlouvu na dobu 10 let v rámci přímého zadání. Takže vlastně v tom, co legislativa umožňuje, lze dále pokračovat zhruba do roku 2033, pokud pochopitelně kompetentní autorita takto rozhodne. V rámci České republiky je to 90% přímým zadáním, zbytek, nebo teda 90% DPSO a je to mix mezi přímým zadáním a tendrováním, s tím, že jak víte, to tendrování se začíná čím dál více prosazovat. V Polsku je to taková zvláštní situace, protože tam jsou kontrakty udělovány nejenom na základě tendrování a přímých kontraktů, ale hlavně je tam řada společností, které jsou vlastněny municipalitami. To znamená, tam dostávají to přímé zadání, to ani není přímé zadání, to je prostě vlastní společnost, která provozuje tu dopravu v rámci regionu nebo města. Ve Spojeném království, jak jsem vysvětloval, všecko je pod kontraktem, ale všecko je současně tendrované. Ve Francii naopak všechno je pod kontraktem na té regionální bázi, ale všechno je přímým zadáním. Tady se nám to hodně změní, protože ve Francii je v poslední době opravdu velký tlak na to, aby regiony mohly zadávat zakázky v rámci výběrového řízení, takže tady očekávám, že se nám to změní podstatným způsobem v období několika let, pokud pan Macron to ustojí samozřejmě. A v Itálii je mix obou zadávání přímým zadáním a i tendrováním. V těch případech, které jsou například tady na obrázku, je potřeba říct, že to není rozhodně tak, že by vyhrávala jednoznačně a pouze státně vlastněná společnost ve Spojeném království. Asi víte, že v podstatě tam nic takového neexistuje, že jsou to všechno privátní společnosti. A jedinou výjimkou právě na tom obrázku je Francie, kde skutečně je tím dominantním a monopolním provozovatelem služeb regionální dopravy SNCF. Co je ovšem podstatné, a to je ten bod 3 v tom uceleném rámci té strategie železnice, pokud tu železnice má dodat to, co je od ní očekává, to znamená být tím kamenem té mobility, je, aby byly ty služby, které jsou kontrahovány, aby byly kompenzovány řádným způsobem. A to je zase na tom, aby ta kompetentní autorita, když už tu zakázku přímo zadává, tak aby uplatnila i princip toho, že to nejenom pokryje náklady, ale zejména, aby to taky generovalo jistý profit, který je možné rozvrstvit do dalších let. To platí především v případě státních společností, jako tady Michal Sinter vysvětloval, ale v okamžiku, kdy se přepneme do režimu tendrování, tak nemůžeme očekávat od privátních společností, že nám se přihlásí do tendru s tím, že se pouze pokryjí náklady, když jim to nepřinese žádný profit. Takže proto taky v regulaci PSO je jednoznačně uvedeno, že ten kontrakt má poskytovat i reasonable profit, to znamená určitý profit k tomu, aby vůbec stimuloval tu společnost se do toho tendru přihlásit. No a když se podíváme teď, jak ta situace vypadá na Slovensku, tak to není vůbec příznivé ani pro současného operátora většinových služeb, protože ani jeho náklady nejsou pokryty. Z čehož ovšem zase vyplývá, že kvalita služeb pro zákazníka rozhodně nemůže být na úrovni, která se očekává, jestliže náklady jsou větší než příjmy, ať už příjmy teda ze strany prodeje jízdenek,
A především ale příjmy ze strany kontraktu, který je se státem jako kompetentní autoritou uzavřen. Takže to je prostě špatně. Takhle to být nemůže. Protože tohle to vede k dalšímu zadlužování společnosti anebo k takovému zastarávání majetku a především vozidel, které toho zákazníka vyloženě nemůžou uspokojit do budoucna. A to se vlastně vracím k tomu obrázku, který jsme ukazovali předtím z hlediska financování, že se nám rozšiřuje vlastně ta díra mezi kvalitou servisu na východě a na západě. Takže toto je potřeba narovnat v prvé řadě. A jestli to má být přímým zadáním anebo tendrováním, na tom v podstatě nezáleží. Je potřeba vzít na vědomí, že strana, která uzavírá kontrakt, to znamená stát nebo do budoucna region, musí zajistit, že budou pokryty náklady a, jak říkám, navíc ještě i případný minimální profit. A ne, že přinutí tu společnost provozovat služby pro zákazníka za podnákladové ceny. To je vlastně proti regulaci a de facto se lze proti tomu i odvolat u příslušných autorit. Co je poslední? A to je, to v celém tom obrázku, v těch čtyřech částech hraje opravdu taky významnou roli, a to je, jakým způsobem se postavit k tomu, aby nebyla zvýhodňována silnice na úkor železnice. Já jsem zmiňoval tu investici do infrastruktury, to je takový víceméně velmi viditelný aspekt, ale to není jediný. A to, o čem tady zase mluvil Michal, bylo například, jakým způsobem se k tomu staví ve Švýcarsku, aby ta silnice nejenom nebyla zvýhodňována, ale aby spíše byla v postavení takovém, že přehrneme ten požadavek té mobility na železnici. My samozřejmě nejsme tak daleko jako ve Švýcarsku, ani si nedovoluji očekávat, že nám regulace Evropské unie dovolí něco takového, jako je přímý přesun prostředků ze silnice na železnici. Nicméně, o co se musíme snažit, a máme k tomu prostor právě teď, je nastavit parametry pro spoplatňování infrastruktury tak, aby to byla i silnice, která platí své přímé náklady a náklady externí, a nebyla to jenom ta železnice. Protože doposud to tak skutečně stojí, že jak víte, ta železnice platí za každý vlakový kilometr na silnici, ani na silnicích první třídy v podstatě něco takového uplatněné není, výjimkou jsou pouze dálnice, a to ne ještě za ujetý kilometr, ale povětšinou je to za nějakou dálniční známku. Takže z toho důvodu máme další dokument, protože teď máme otevřený prostor k tomu, abychom se snažili tu situaci narovnat mezi silnicí a železnicí, a zase potřebujeme vaši podporu. Protože v rámci revize takzvané Eurovignette Directive Evropská komise představila velmi dobrý návrh, jakým způsobem spoplatňovat silnici na základě ujeté vzdálenosti, ale teď je potřeba masivní podpora členských států, které musí tady mít chuť a vůli k tomu narovnání, k tomu, aby vlastně se dosáhlo toho, že každý uživatel infrastruktury platí příslušné náklady. A každý poškozovatel životního prostředí platí příslušné náklady. To znamená, tyhle ty dva principy, aby byly dány jaksi do legislativy. Nebude to jednoduché, to si o tom neděláme žádné iluze, ale musíme k tomu dojít. Musíme k tomu dojít i na základě zase lobování na všech možných úrovních, protože nechceme dojít do té situace, že se bude mluvit jenom o tom, že železnice je pojídač peněz, protože všecko je dotované, a na silnici vlastně všichni jezdí zadarmo a nikdo se tomu nediví. Takže tohleto narovnání toho rámce je skutečně potřeba. A je potřeba to zařídit teď, protože ta revize té Eurovignety bude probíhat v tomto roce. Já jsem rád, že bude probíhat pod rakouským předsednictvím, protože doufám, že tam bude poměrně významný tlak ze strany předsednictví k tomu, aby skutečně k tomu narovnání alespoň částečně mohlo dojít. Takže pokud budeme mít možnost v rámci vlastně shody na straně inovace železnice a na straně podpory ze strany veřejných orgánů nebo státu, mít možnost dosáhnout tady tohleto uzavřeného kola nebo cyklu, kde budeme mít stabilní intramodální regulaci, která je k dispozici, protože, jak říkám, všechny čtyři balíčky jsou v chodu, anebo teda měly být implementovány. Pokud budeme rázně inovovat, budeme mít investice do infrastruktury a řádný intermodální regulační rámec, tak ta železnice může poskytovat to, co se od něj očekává. Ale tohle to nelze už dále nějakým způsobem
řekněme, volat do Bruselu, udělejte nám tam něco. Ne, naopak, tohle to všechno už je potřeba zařídit na národní úrovni. A jak jsem ukazoval i na těch předcházejících obrázcích, to rozhodnutí musí padnout tady a co nejdříve. Pokud to tak nebude, tak ta železnice se bude dále vzdalovat svým zákazníkům, bude mít dále horší parametry než železnice na západní straně Evropy a zákazníci budou se dále nám přesouvat na silnici. Děkuju.